Proslavil jako člen skupině Starý hrady, kde zpíval a hrál na saxofon. Později přejmenované na Činasky, kterou spolu zakládal, po svém odchodu od Činasky založil skupinu Inter. Jelikož dostal nabídku od Fimisony BMG na samostatný hudební projekt a vydal dvě CD. 47 minut bez dechu. 2001. Mezi nebem a zemí. 2003. Práce na vlastních solových projektech ho přivedla k profesi hudebního dramaturga. V níž působil na televizi Prima. Nyní je moderátorem Českého rozhlasu a České televize.